Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a dnešní díl vidíte, že tu nejsem sama a není to náhoda, mám tady kolegyni Janu. A my společně ještě s Míšou pro vás chystáme velkou věc, velkou pecku, protože k nám přišla nová značka, která se specializuje na denim a na džíny, jmenuje se Parami. Je to značka z Holandska a myslím si, že moc dlouho o ní povídat nemusíme, protože my jsme natočili pro vás samozřejmě videa s detaily, jak to holkám slušelo. A já jenom využiju, že tady mám vedle sebe Janičku, protože ta oskoušela snad úplně všechny modely. A mě by zajímalo, jaké jsou ty džíny, jak vůbec vnímáte denim a co s denimem, jako patří do šatníku nebo co s ním? Já jsem velká milovnice denimu, kalhot. Je to tak. Je to tak. A denim mám ráda i ta na horní část, takže denimové bundičky, ale opravdu kalhoty mám moc ráda. A musím říct, že jsem z této značky nadšená, protože pohodlnější džíny jsem neměla. A to mám vyzkoušené snad všechny druhy. A musím říct, že jsou opravdu perfektní. Já bych řekla, že pohodlí je tady u těch džínů neskutečné. Určitě. Ten materiál je prostě, jako by vás hladil na kůži. No a pojďme se podívat na video. My se za chviličku s Janou ještě vrátíme, ale pojďme se podívat na video, jak ty modely vlastně sedí na postavě. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Teď jste viděli mnoho modelů značky Parami, viděli jste různé barvy, barvičky, vybírali jsme pro vás tak, aby to bylo prostě svěží, jarní, ale chápeme, že ne všechny můžete mít například bílé džíny. Takže jsou tam i tmavší kousky, které můžeme kombinovat třeba do marína stylu a tak dále. Volili jsme vršky, aby jsme vás inspirovali, jak ty barvičky toho denimu zkombinovat. A kde je najít Parami kalhoty a džíny? Na www.lagabriela.cz. A teď pojďme za Janou, pojďme se jí zeptat, když měla všechny ty modely na sobě, které jsou pro vás osobně top? Pro mě osobně jsou to spíše slimového typu a to jsou zrovna tyhle, typ Amber. Takže typ Amber. Všechny ty názvy, které jste viděli ve videích, tak jsou pro vaši lehčí orientaci. Někdy se stane, že nevíte, co máme na sobě a špatně se vám to potom hledá na tom e-shopu, protože samozřejmě, že tam je to na modelkách a můžete si říct, že a který typ modré měla zrovna paní Jana na sobě v tomhle a tomhle záběru. Takže si všimněte, že tam přidáváme vlastně ty názvy, což jsou modely těch džínů. A tady ty ambery, bílé kalhoty, vy a bílé džíny, to mi nejde dohromady. Já jsem si myslela, že si nikdy, protože mám v hlavě takový blok, že mi nesluší a nemůžu být dole bílé kalhoty a to nejsem schopná za sebe sundat. Super. Jsou perfektní. Tady vidíte, že Móda bez mola vznikla tak, že budeme vymetat ty moly z hlav těch žen, protože to jsou různé bloky, různé, myslela jsem si, že. A ono, jak jdeme časem, že jo, ta žena nějak zraje, časem zkouší, otevírá se, tak pak třeba zjistí, že vypadá skvěle v bílých džínách. No a já vím, že jsou tam další džíny, které se vám líbily a ty nejsou slimové. Ano, já mám ráda buď slim, anebo zase druhý extrém a to je úplně jako široké a to jsou džíny Mira. A ty jsou taky perfektní, opravdu jako širokého typu, teďka je to absolutní trend, Mira. Takže doporučuju. Skvěle. A teď pojďme na další video, kde si ukážeme ještě další a další modely. Thank you.
záplava nádherných denimek a o džinech si povíme za moment, ale ještě si tady vyspovídáme Míšu, protože samozřejmě vlastní zážitek vám mnoho může napovědět, kudy se vydat. Vy už nás tak nějak znáte přes ta videa a víte, kdo jaký je plus minus postavově, vizuálně, jaké máme pohyby, takže se můžete i stotožňovat s námi. A já se zeptám na tu samou otázku, Míši, jaké jsou ty nejoblíbenější? No, mě zaujaly hodně tady tyhle barevné selin. Selin, takže střih selin. Střih selin, protože mám ráda, když je barva na kalhotech, na oblečení, když jsou vzory. A tady ty to mají, splňují a je v nich těsně příjemně. A vím, i když jsem tenčí postavy, že tady v těchto kalhotách, je v těchto riflích, je prostor na stehna i zadeček. Jsou velice příjemné na tělo. Doporučuji. Kdo má rád, třeba která žena nemusí mít jednobarevné, doporučuji. A jsou hodně kombinovatelné třeba ano. S tou barvičkou mikinou, jako mám já, nebo tady podle barviček, nebo podle těch, co vám ukážeme na prodejně, když je vyzkoušíte. Mám je ráda. No a kde vlastně tu prodejnu máme? No je to Ostrožná 38 v Opavě, takže nás určitě navštivte, protože my se na vás velmi těšíme, až uvidíme na různých postavách, třeba zrovna střih selin. Mimochodem, selin je přesně, a to Míša řekla krásně, vhodný na ženy, které i mají plnější zadečky, i ty stehna, protože tam je jakási vůle a ten střih je takhle koncipovaný. Nenajdete jenom tuhle barevnou verzi, ale najdete je i v džínové verzi, takže pak uvidíte, že když si oblíbíte nějaký střih, bude velmi snadné u nás nakupovat. A já totiž vím takhle ze zákulisí, že Míša zahořela ještě pro jiný střih, tak jsem s tím. Ještě pro střih Mira. Mira, opět střih, Mira. Který je prostě širší a jsou úžasné. Jsou modré, jednobarevné, krásné, jsou super. Ty širší střihy jsou prostě také výborné, také skryjí dost, když se vybere správná velikost a jsou pohodlné prostě. Jsou a hlavně jsou trendy aktuální. Trendy. Není modnější kalhota než opravdu ta velmi široká. No a protože jsme natočili pro vás takový malý blok ze zákulisí vlastně opravdu z prodejně, tak teď se vám holky v Miře ukážou přímo z prodejny. Na denim podívat blíže, pojďme si o něm něco říct, i když už jsme speciál na džíny dělali, ale určitě ne s novou značkou Parami, takže si to zrekapitulujeme, protože těch informací je často hodně a vy možná nestaráte se třeba o ty džíny tak, jak by si zasloužili, možná je perete příliš často, ani o tom nevíte a tak dále, takže pojďme rovnou na věc. Denim jako takový obsahuje většinou elastan, právě proto, aby ty džiny byly pro vás komfortní a příjemné, tak obsahuje často i větší míru elastanu. A na to pozor ženy, žádná aviváž a žádné změkčovadla. Jakmile toto uděláte, stane se to, že v podstatě ty vlákna už se nebudou stahovat zpátky, protože elastan nám dělá právě to pohodlí v tom denimu. Základ vždy bývá bavlna, u dobrých džínů bývá vždy základ bavlna, to si pamatujte, přírodní materiál a elastan, popřípadě trošku polyesteru. To je právě na to, aby krásně pumpovaly, když sedím dlouho v autě, když vstanu potom, tak aby nebyly vytlačené kolena a aby po vyprání se vracely do svého původního tvaru. Na to všechno je tam elastan, elastomultiester nebo spandex, to jsou materiály, které právě v denimu najdete. Co je ale důležité, tak si pamatovat, že neperte na příliš vysoké stupně. Stačí opravdu ta 40 maximálně a neperte tak často, jak byste možná mysleli, že je potřeba, protože denim má takovou zázračnou záležitost, že když je přírodní, tak on opravdu stačí vyvětrat venku. Teď už začíná jaro, když je prostě vyhodíte někde na sušák ven na chviličku, tak uvidíte, že najednou jakoby zase se vrátí barva, jakoby se sami vyčistili. Takže třeba například tmavé džíny, které obsahují barvivo indigo, tak když budete prát příliš často, tak samozřejmě postupně budete vypírat tu tmavou barvu a může se vám stát, že časem z nich bude barva třeba okapinka.
linku světlejší a vy toužíte po těch tmavých. Takže neprat tak často je verze číslo 2, to znamená rada číslo 2 na to, aby jste ty džíny prostě měli krásné stále a neustále. A jakéže to máme krásky tady u mě na stojanu? Pojďme si říct mé oblíbené džíny, protože já jsem se zamilovala právě do střihu Bobby. Střih Bobby je skvělý v tom, že tam je rovná nohavice, takže je to sice jako kalhota, která má napsáno na štítku loose leg, to znamená široká nohavice, ale spíše formuje tu postavu jako do takového pohodlíčka. Toužíte po denimkách, které jsou pohodlné jako tepláčky, tak právě Bobby bude váš oblíbený střih, kdy výška pasu je taková ta střední, pohodlná, komfortní, nikde to netáhne, přes boky se to krásně jakoby obkrouží, zadeček je fresh, není jako není tam toho prostoru tolik, jako když si vzpomenete na klasické 501 z Levisu, kdy jsme si vlastně kdysi brávali, že jo, ty pánské, tak tady bylo hodně materiálu, nebo oblíbené Mama Jeans, to je opět střih, kdy tam máme hodně materiálu. Tady vám to vykrouží sexy zadeček, ale zároveň to pohodlí tam zůstává na maximum. Určitě si všimnete u nás na stránkách na www.lagabriela.cz, že střih Bobby je tam opravdu v různých barvičkách, takže hledejte podle toho, kdo má rád pohodlý komfort a teda dají se nosit jak k teniskám, tak k lodičkám. A pojďme na další video a vrátíme se zpátky, ukážeme si jiné modely, abyste měli absolutní představu o tom, co za střihy vlastně v denimkách můžete najít. Aktuálně in. Nejvíc trendy záležitost jsou široké kalhoty Mira. Už jsme se o tom bavili, holky Jana s Míšou řekly, že jsou to jejich favorité. Můj tajný favorit je to samozřejmě také a Miru můžete vidět teď aktuálně tady oblečenou na modelce. Je to prostě nádhera, ale jestliže si netroufáte na úplně takhle široké kalhoty, je tady další úžasný model, který se jmenuje Kim a tyto džíny jsou skvělé v tom, že mají zase světlou barvičku, mají prostě šátek, mají něco navíc, něco jinak, budou skvěle kombinovatelné s jarními a letními pastely, ale ta nohavice je více jakoby do roviny, není to úplně slim skinny, není to obtažené to lítko, úplně natěsno a přesto zůstávají pohodlné, takže pojďme na modelku. A další tip, který samozřejmě zůstává v té módě, přestože vy víte, že slim fity už pomaličku nejsou tak horký trend, jako to bylo třeba ještě před 5 lety, už pomalinku z té módy jako tak zůstávají klasikou, bych řekla, protože ne vždycky byly klasikou. Tak tady máme překrásné modely, které můžete vidět, že jsou prostě skvěle padnoucí a tady už jsou varianty a možnosti, ať už budete preferovat spíše se zipy po stranách a zkrácenou délkou, nebo například něco v barevné verzi, jako si vybrala Míša, a nebo třeba kalhoty, které jsou vlastně ve stylu denimu, ale jedná se o materiál, který je spíše kalhotový a opět se podíváme tady na fotku, na modelku, abyste viděli, jak to vypadá oblečené. Samozřejmě všechny tyto krásné kousky najdete na www.lagabriela.cz, teď aktuálně už tam jsou
A kdo si je chce vyzkoušet na vlastní kůži, tak na prodejně u nás v Opavě na Ostrožné 38 se již na vás těšíme, protože jsme prošli školením na denim, věnovali jsme se tomu opravdu velmi, takže holky jsou školené a jsou opravdu precizní v tom vám vybrat ten váš nejlepší střih. A určitě už přemýšlíte, v čem budete chodit v těch jarních měsících, kdy se ještě střídá počasí a třeba ráno může být chladněji, ale přes ten den už je přece jenom teplíčko. Já už se na to nesmírně těším, letos nějak vyhlížím to jaro mnohem víc než obvykle. A Happy Goods nesklamala, udělala překrásné kousky, které si teď v rychlosti ukážeme, protože my jsme vám prezentovali právě denim a jejich kombinace s parami, džínami a kalhotami, tady s nádhernými bundami a vestami. Můj favorit číslo jedna je prostě tady. Je to krása, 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 já vám jenom řeknu, lehká, prostě lehonká, zlatistá, nádherná vesta, kde se dají teda dělat rozparky po stranách, což mě také velmi baví. A ta barva, ta mluví asi za vše. Pro milovnice černé jsme samozřejmě museli objednat tu černou, to jako nemůžu říct, že by byla špatně. Je ideální na kombinace, nemusíte přemýšlet a prostě kryjete si paty, zadečku, záda, prostě je to pořád ještě kousek, který zateplí, ale je už ten materiál už je odlehčený. Prošívání tak, abyste vždy vypadala perfektně. No a kdo už by chtěl teda vyloženě jarní parky, tak tady vidíte aktuálně trendy, nádherná zelená, která teda to je šedá se zeleným podtónem v takové té kamenné verzi a je to teda materiál, který je velmi příjemný, střih je skvělý, o tom vůbec nemůže být řeč. No a nejvíc trendy parka, která se tady teď aktuálně nachází, je zelená v teplém odstínu, takže kdo má třeba zrzavé vlasy, ví, že je to ten teplý typ v barevném typologii, tak tady tahle zelená vřele doporučuji. Je to teda delší kabátek, já nevím, jestli tam půjde úplně vidět, ale na fotkách určitě zcela ano. Odlehčená verze,
taková ta, jakože už to vidím, už to cítím, jak jdete tou ulicí a necháte si rozepnutý ten plášť, on tak jako vlaje, třeba v nových džínech značky Parami, a prostě ptáčci zpívají a voní už květiny a rostliny ve vzduchu. Na to se velmi těším, já věřím, že se těšíte i vy, a já velmi děkuji, že jste sledovali náš pořad Móda bez mola. Velmi rádi připravujeme tyto pořady pro vás a děkujeme vám za všechny vaše objednávky, protože díky tomu můžeme natáčet. Tady někde bude takové kolečko, když na ně kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte. Dole je paleček nahoře, anebo dole, tak když se vám líbíme, tak lajkněte, protože to je pro nás také důležité. A zmiňte se určitě v práci nebo v okolí, jestliže jsme se vám líbili, tak nás rozšiřujte dál, protože čím víc nás bude, tím víc budeme odstraňovat moly z těch hlav, proto Móda bez mola. A já už vám popřeju nádherný víkend a opět příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mola s Gabrielou. Naschledanou.